Rád bych vám zaplatil 2153 dolarů za jednu taneční lekci. Vy jste autista? Ano. Na vás! Nejjednodušší je tančit na pomalou písničku. Ta písnička nemůže být pomalá, musí být rychlá. Čím rychlejší, tím lepší. Proč? Nesnáším, když se mě někdo dotýká. První rada. Počkejte do půlky písničky a teprve pak vyzvěte dámu. Tím pádem to budete mít rychleji za sebou. Ach, výborný nápad.